Ahoj lidi, vítám vás u prvního videa v roce 2020 a dneska to bude 1v1 proti Davča HD herní a podporní kanál. Jmenuje se tam Czech Player tady v Bravar Stars a jeho kanál budete mít v popisku videa. A tohle bude 1v1, bude to 5 her. Takže tak. Zatím to vypadá dobře, tamhle. Už vidím. Davču. Zatím to je dobrý. Zatím si nazbíráváme, aby jsme měli hodně toho. A hrát a já vedu 1-0. Volám i tady s Davčou, takže ho můžete slyšet. Čau. Já si jdu tady nazbírat, aby se mám mohl porazit. Nenazbíráš. No ty jdeš po mně, jo? Trošičku. Já vím, já ti tam označím. Jo, zmíň mě. Tady to bych si taky pochutnal trošku, nechceš mi nějaký nechat? Ne. Jako byl to zhodnej. Ne. Standard. Ne. Já budu mít víc power cubu. Máme na... 6. Máme na stejno. A jenom to, jen tak, ale... No, dobrý. Takže vedu 1-0, 2, to je hovno, 2-0. Víš co, já se jdu vzít na Majka. Tak jo. Já na to kašlu. Takže vedu po druhém kole 2-0. Tak, můžem. Počkej, mám dobrý gadget. Ne, počkej. Tak. Jo, dobr. Počkej, je uspokojivý. Takže teďka jdem na třetí kolo a stále já vedu 2-0 už. Jo, počkej, to ty když vyhráš. Co? Ty když tohle vyhráš, tak jsi vyhrál. No. Ale já mám tady na Dynamajka dobrou gadgetu. A... Jaj. Stále paverku. Uiu. No, Dyna Jumpa. A fidget spinnera. Jaj. Jinak jak se máš? Jo, dobrý. Já jsem super dobře, protože jsem ti tady hezky vykradl střed. Jo. Já tady na středu nejsem. Tak jsem nechtěl jít. Pojď. Na střed jít nemusíš, hele, nemáš tam žádný bedny. No, tak to jsem potkat nechtěl. Uiii! Ježiš, co to je? Fidget spinner. Pojď, ty máš málo. Někam zdrhnu. Už ne. Bajdu, jak dneska jsem pušnul 8000. Já vím. Zvrdu. Hej, jako víš, jak víš, jak to bylo, kamo, to nešlo. Ale tady mám hezky bedničky, mám 8 power cube, kolik máš ty? 7, takže pokud Davča vyhraje, takže jedem dál a pokud já vyhraju, tak už je konec. Ne, ta tvoje ulti na mě úplně sere, prdele. No, já už nemám gadgetu. Super, já jsem dole. Jo, proto. Tak to jsem... Jo, takže vedu 3-0 a vyhrál jsem nad Davčou. 3-0. Takže to je super.